Excelentní tanečníci z Česka i Slovenska předvedli v Hradci Králové strhující show, při které se tajil dech. V disciplíně zvané street dance soutěžili desítky tanečníků. Letos je rekordní účast, máme 18 crew a 220 tanečníků, takže opravdu velký zájem o tuto akci. Tady je hlavně teda profesionální celá československá špička, takže tady nechybí jediný, což je úplně super. Tady nechybí jediný tanečník, který v České republice v street dance něco znamená. Na parketu se vystřídala taneční elita, která rozhýbala i přísálí hradeckého Aldisu, kde se skupiny připravovaly na své vystoupení. Chceme to podat jako tak, jakože stylem, jakože jací jsme. Jakože každý máme jiný styl, každý jsme originální, takže jsme to chtěli podat tím, jakože to nebude choreografie přesná na ruce tohle, ale každý do toho dá to svoje, ten svůj feeling. Organizátoři přípravu akce nepocenili a show letos poprvé záměrně přestěhovali do malého sálu. Malý sál prostě má lepší nějakou konzistenci toho, že ty děcka jsou blíž, nebo ty diváci jsou blíž těm tanečníkům. Ten velký sál je přece jenom pódiový vystoupení a nefungovala nám ta atmosféra, ten taneční kontakt divák. Teď ty diváci, si sami uvidíte, jsou úplně nalepený na parketu, udělali takový kotel pro ty tanečníky. A ta atmosféra je prostě lepší, takže díky jenom kvůli atmosféře jsme vlastně změnili sál. Akce se těší velké oblibě diváků. Organizátoři chtějí v její tradici pokračovat i v následujících letech.